Vážení a milí starostky, starostové, šéfové příspěvkových organizací anebo místních akčních skupin. Moc ráda bych vás informovala o projektu, který vymyslelo Ministerstvo pro místní rozvoj ve spolupráci s kraji. Je to informační systém projektových záměrů. Informační systém projektových záměrů vznikl za účelem odstranění byrokratického vyplňování mnoha zbytečných formulářů, které museli starostové obcí a ředitelé příspěvkových organizací vyplňovat mnoha různým státním institucím. Naším společným zájmem je rozvoj Středočeského kraje a jedním z hlavních nástrojů rozvoje jsou dotace a abychom tyto dotace mohli správně cílit, existuje informační systém projektových záměrů. Prostřednictvím tohoto informačního systému má ministerstvo následně možnost lépe cílit svou podporu do jednotlivých oblastí v České republice. Také vám ušetříme čas, protože víte, že vás jak ministerstva nebo my z kraje neustále obtěžujeme s různými tabulkami a excelovými soubory a formuláři a prosíme vás, abyste vyplňovali svoje projektové záměry z různých oblastí. V budoucnu nebudete muset tuto tabulku vyplňovat, budete jenom odkazovat ty kolegy na informační systém projektových záměrů, kde si váš projektový záměr budou moci najít. V tuto chvíli velmi často starostové čekají na to, jaký dotační titul bude vypsán a na základě toho směřují svou obec. Takto mají možnost sdělit již dopředu své plány a následně může nejenom Ministerstvo pro místní rozvoj, ale i další vlastně připravit tu podporu přímo šitou na základě jejich potřeb. A také nezapomeňte, že díky našemu fondu včasné přípravy projektů vám s těmi vašimi projektovými záměry můžeme jako kraj pomoci. Největší výhodou využívání tohoto systému je však bonifikace, kterou získáte u dotačních titulů, které jsou vypisovány u Ministerstva pro místní rozvoj. A také ty vaše projekty mají daleko větší šanci na úspěch, protože právě když budou v informačním systému projektových záměrů, tak budou bodově zvýhodněni při hodnocení v žádostech o dotaci. Proto neváhejte, podívejte se na informační systém a vyplňte tam všechny vaše potřeby, všechno, co ve vaší obci nebo organizaci plánujete, tak, aby jsme společně dobře Středočeský kraj rozvíjeli. Děkuji za spolupráci.